Ahoj lidi, zdravím vás. Jmenuji se Taras Pohroznik, vítejte u tutoriálu na Speeda. A je to asi nejrychlejší valouk ze všech. Jdem na to. Takhle vypadá teda Speed. Je to docela složitá technika. Speed se není lehké naučit správně, jak by měl vypadat. Ale určitě vám v tomhle tutoriálu vysvětlím, co možná nejlíp tu techniku. Na Speeda potřebujete fakt hodně rychlej rozeběh. Klidně i sprintem. Čím rychleji budete rozeběhli, tím kratší dobu budete v kontaktu s překážkou. Na Speeda je důležité si uvědomit jednu věc, a to je ta. Odráží se z jedné nohy, na překážku se pokládá jedna ruka, a to tak, že pokud se odrážíte z levé nohy, tak tam musíte položit levou ruku. To znamená, když se odrážíte z pravé nohy, tak tam pokládáte pravou ruku. U Speeda je důležitý mít vodorovnou polohu. To znamená, jakmile se odrazíte, na Speeda se odráží tak metr před překážkou, klidně i víc. Ve sprintu se rozeběhnete, odrazíte se z té jedné nohy. Okamžitě po odrazu koukáte na místo na překážce, kam položíte ruku. Jakmile tam položíte ruku, tak se musíte celý naklonit a být vodorovně. Pro vyrovnávání rovnováhy vám pomáhá pravá ruka. Tu dáváte buď tak, nebo dozadu, dopředu, záleží na tom, jak potřebujete vyrovnat balanc. Pro efekt a taky pro rychlost je hezký, když u Speeda střihnete nohama. To vám teď ukážu. Ze Speeda se dopadá na jednu nohu, a to na tu odrazovou. Po dopadu na odrazovou nohu dopadáme na tu pravou a pak běžíme ve sprintu dál. Speed je jeden z nejrychlejších valoutů. Určitě byste se měli Speeda učit na něčem nižším. Nedopadá se u Speeda nějak jinak než opět na špičku jako v celém parkouru a při odrazu se taky odráží ze špičky, to znamená střední části chodidla. To je vše. Přeju vám hodně štěstí při učení Speeda, doufám, že to pro vás nebude žádný problém a čau, těším se na vás u dalšího tutoriálu.